A když tím trávu musím. Já mám právo, aby tam neskokoval. Natoč to, vole, dáme to Kamilovi, vole. Jste na YouTube. Pičo, asi v piči. Už je natočený, vole, tam. Držku. Teďka dělá to, vole. Líbí se pičo, vyfečeš. Nebudu pokračovat s tou kamerou. No, ale stačí, že na tom jezdíš. Nemůžu? Nemůžeš. Tady neděj, debil, vole. Jdi třeba křížem krážem, ne teda dokola, vole. Proč? Vykuči se debil, vole. Hraj balónem, vole, třeba fotbal, vole. Nejdřív si to kopni, pak nasedni na kolo, do druhý brány, pak to chytí. Podej mi to. Žán. Ty pěč. Zvedni to. Drž hubu, pičko. Ty to nezvedneš, jo? Já už tě nenabořím sklo. Jsem tě podělal, jsem ti chtěl nabořit sklo. Sedu na tebe. Drž hubu. A piču, jen se zapojím co trošku. Drž hubu, vole. Piču. To fotbale. Ty spotrbek asi. Jej, zmápnu mě svou prdelí, vole. Trefil. Podej mi ho, prosím tě. Filipe. Jak je, to bylo efektní. Dát rozum nejméně tak 4 body. Je to je. Filipe, chytej.